Dobrý den, pane Vrábel. Můžu se vás zeptat? Dobrý den. Můžu se vás zeptat jenom, co očekáváte od dnešní demonstrace? Myslíte, že přijde tolik lidí jako minule nebo víc, míň? Víte co, to, kolik přijde lidí, vůbec není důležitý. Důležitý je to, co děláme. A to, co děláme, je naplňování plánu Česká republika na prvním místě. My se snažíme o to, aby Česká republika byla nezávislým, samostatným subjektem oblasti politické, ekonomické, hospodářské, aby jsme my Češi byli svobodní, aby jsme si sami vládnuli a aby ty peníze, které vyděláme naší prací, zůstaly v České republice. A to je důležitý. A to je dlouhodobý plán dnešní demonstrace, jenom jeden z těch kroků na cestě. To zní vlastenecky, dneska je z nějakého důvodu vlastenectví prosté slovo, ze národního obrození bylo taky. Proč myslíte, že je to dnes, komu vadí vlastenectví? Nemyslím na nacismus, neonacismus, ale vlastenectví. Jenom globálním prostě... elitám. Je to globálním elitám, to je struktura, která prorostla celým naším systémem a celou politikou, celým biznesem, je to jeden velký konglomerát a jim vadí to, aby lidi byli svobodní, aby lidi byli nezávislí, protože oni z nás žijou. Oni žijou z naší práce a taky je to vidět na tom, že 99% veškerého majetku světa dneska vlastní 1% lidí a to jsou ty globální elity. Jim to vadí. Myslíte si, že je možný, aby lidé to mohli takto prolomit? My nechceme prolomit tu strukturu, my z ní chceme odejít. Myslíte si, že to je možné? Samozřejmě, že to je možné. Když nás bude většina, co to budeme chtít, tak prostě řekneme, že chceme mít samostatnou republiku, odejdeme z těch globalistických struktur a budeme si vládnout sami. A ještě se vás zeptám, bych vás zdržovala, vy jste říkali teď, že jste dělali rozhovor pro The New York Times a Allgemeine Zeitung nebo další noviny. Já jsem si všimla, že minulé byly také výstupy z demonstrací, dívala jsem se právě do německých, anglických, všech možných médií a povětšinou kromě indických, jedině indická média napsali, řekla bych, tak jak to bylo. Jinak ostatní vás víceméně označovali, že jste proruští a že jste nacionalisti a spíš to končilo jako třeba varováním pro Němce, pozor AfD, kterou tady vlastně dneska také máte. Co myslíte, že bude z těch výstupů dneska? Je tady dokonce i Česká televize. Myslíte, že budou objektivně zpravovat o této akci? Nebo nebojíte se, že třeba obrátí ta vaše slova? Rozumíte mi, jak to myslím? Tak moje slova neobrátí, můžou se snažit obracet jejich význam. Ahoj, ahoj. Můžou se snažit obracet jejich význam, ale moje slova nemůžou obrátit, protože ty jsou nahraný, ty jsou řečený. Ten význam obrátit nejde. My chceme samostatnou Českou republiku, nezávislou politicky, ekonomicky, v průmyslu, prostě ve všech oblastech, ve zdravotnictví. Ty všechny věci jsou napsané na našem webu jako plán Česká republika na prvním místě, to obrátit nejde. Ale to bylo i předtím, před měsícem a přesto jste z těch článků vyšli jako nějaký ruští šváby. Nevyšli, to je to, co oni říkají. My jsme pořád tím, kým jsme. To je jenom to, co já říkají. Vím, ale já jsem ty články četla a vypadalo to jako pozor, Česká republika se radikalizuje, vážně, jako no. Hodně z nich, opravdu. Ano, ale tak to jsou ta média, podívejte, ta média jsou součástí té globalistické struktury. Ti kmotři, kteří řídí českou politiku, kteří řídí ty politické strany, kteří dosazují prezidenta, kteří dosadili vládu, kteří dosadili ty poslance. To jsou struktury, které jsou zapojené v tom globalistickém konglomerátu. Oni poslouchají rozkazy z Evropské unie, z Bruselu. Oni neposlouchají rozkazy nebo to, co je vůlí lidu, to, co je přání lidu. Oni poslouchají rozkazy z Washingtonu, z Bruselu, po případě z Kyjeva. A ty novináři, ty noviny jsou vlastněné těmito strukturami. To znamená, ty novináři, kteří píší o nás, že jsme proruští a tak dál, tak to nejsou ani novináři, to jsou soukromá média, která dělají politickou show pro globalistické elity. To nejsou novináři. Novináři někdo jako vy, kdo udělá rozhovor, zeptá se a nechá mě odpovědět. To je novinář. A ten, kdo píše nějaké lži nebo propagandu, to nejsou novináři. To jsou zaplacení lidé, kteří mají za úkol psát to, co chtějí, aby se mysleli. Děkuji moc. Taky děkuji. Já vás taky děkuji. Jenom vás střízlivec. Držím palce.